Jsem rádio teď koukal na 8A. Předpokládám, že ty víš, jakoby, jak tenhle rok tam seš, jako co se týče žebříčku. 35. asi? 32. 32. jo, no to jsou věci, nikdo se propadl. No a co se týče Čech, tak seš třetí. A víš, kdo je před tebou? No vím, kdo je přede mnou. Vojta od nás, no jo, to myslím, že... Vojta Trojan, ano, a Adam, Ondra samozřejmě, no. Metka do píči! Kurva! Já budu zdír, chápeš? Byla no. Metka. To vidíš ty už všechno. Díky bohu. Ničím. Zadek, ale tak uvidíme. Je to nácvik hlavně. Jo, no. Ty vole. Hoši. Ale Brutus. Klidu. Ty vole. Hoši. Jsi mě chcípli prsty teďka. Ty vole. Ty vole. Super. Oh. Ty vole, to je prdelu. Klidu. Fakt? Jo. Klidu. Hlavně pak s palcem, jo? Nezapomeň. Jo. Klidu. Klidu. Dober, ty vole, já to mrdám. Já to je šílená pupa, ty vole. Vidíš, jak jsem na nervy. Jo. Jeha, to je pupa, ty vole. Mě by rádio zajímalo, jak by ses představil někomu, kdo tě vůbec nezná. Ježíš Kriste. Ježíši Maria, začínáme z ostra. Ne, tak nevím, no. Je to takový složitý. Úplně bych se nebral jako lezec, protože nedělám jenom lezení, že jo. A zároveň studuju umění. Dostudoval jsem produktový design a teď vlastně studuju design skla, takže jsem na brusírně a věnuju se jako sklu. Zároveň stále natáčím videa, když je volný čas a nějak to jde, tak natáčím videa na svůj YouTube kanál Otoček Art Company a dřív jsem se hodně věnoval fotografii, no. Tady teda teď ty videa dost vytlačily, no. Ale tak věnuju se více věcem prostě, no. Úplně nevím, jestli bych se představil jako lezec nebo jako umělec. Sportovec, umělec, nevím, je to těžký, no. Ty jsi dával rádio pokus? No, před chvilkou jsem dával pokus, ale moc to nedopadlo teda, no. Byl by se nabral takový jako stisk a odpad jsem rychle, no. Převise, je nad náma, no. A co lezeš? Lezu, Kamasu teda se to jmenuje a je to 8C+, snad. A z toho vede vlastně donedávna nejtěžší cesta v Gate Byry a 8C plus 9A, to má klasifikaci. Přiteplím. Začne to převisem velkým, ten to člověka trochu jako načne, takovým dlouhým šahem, po dobrých chytech převis
pak se dá kolínko, tam se dá trochu sklepat a nejtěžší je vlastně výlez ke Slaňáku, který je po malých ostrých hrůdkách, vlastně jsou vysoko nohy, že jo, nad převisem přímo a je takový na dokončení složitý, no. Teď před pár dněma mě to úplně krásně sedlo, v podstatě úplně dokonalej, úplně fresh jsem dolezl do tohohle posledního kroku, ale měl jsem právě na prostředníčku tejpu a nějak jsem jako ten sloper blbě nabral a skončilo to blbě, no. Spíš jsem to vzdal, než jako, že bych to vypadl, no. Prostě jsem jako nalezl do té pozice a řekl jsem si, že jako dneska to ještě neuvidím, no, jako ten top, no. Počítám, že na otázku, jak jsi se dostal k lezení, je relativně jednoduchá odpověď, protože táta lezl. Nicméně lezeš teda od malička? Jaká byla tvoje cesta k lezení? Měl jsi k tomu vždycky tak kladný vztah, jako to vypadá, že ho máš teď? No hele, tak jako já úplně, když jsem byl malý, jak jsem nějak extra jako nesportoval, spíš jsme tak chodili jako rekreačně na procházky do skal, pěkně mezi písky, že jo, máme to kolem baráku, bydlíme kousek od Českého ráje, že samozřejmě výlety do Českého ráje a různý takový jako bezlaná jen popolejzání po skalkách, to jsem měl od malička, ale jako nějak jsem nelezl. Žádný jako úvazky, lano, nic takového jsme nepraktikovali. Až někde od 10 let jsme vlastně začali chodit na makak, který se otevřel u nás v Jablonci, kousek od baráku. A tam jsme začali nějak líst s tátou. Táta se zase vrátil k lezení po asi 20 leté pauze, no. On byl les už odmala, ale já jsem ho držel docela zpátky, protože když my jsme pískařili, jak to bylo takový nebezpečný, že jo, a tohleto, no, a nikdo nechce, aby dítě riskovalo někde, že jo, takže až pak, když se vlastně makák otevřel v Jablonci, že jo, jako lezecká stěna, no, tak jsme začali chodit, ale ze začátku se to moc nehrotilo, viď, Ráďo, no. Ze začátku bylo docela jako takový volný, no, a postupně, no. Jo, tak x let jsme lezli vlastně jenom jednou týdně, vždycky pátek po škole. Jsem byl vyzvednut ze školy a jeli jsme na makák, dokonce i v létě jsme celý léto, v podstatě tam nikdo nechodil, že jo, jediný my blázni jsme tam chodili každý pátek prostě. Než si nabral nějaký výkon na krkavku třeba, že jo, kde to je trochu jištěný a tohle, no. Tak my jsme nechtěli pěskařit a tohle, ty bezpečnosti a tohle. Já jsem se rozbil docela jako na písku, že jo. Když jsem byl na Pamíru, tak zase chytnul žloutenku, takže to bylo takový docela náročný, takže jsem určitou dobu nelez, že jo. A pak teda jsem začal s Ráďou trochu, no, a tak spíš dělám místiče, no, a tak pomáhám mu s tím tréninkem a tohle věci, no. Je hlavy víc vymyslej. Není to jen tak. Jo, tak jo.
To je láhne, co se vlastně děje. Jako tu sílu jsme nějak neřešili moc docela dost dlouho. Pak možná ten moonboard ti hodně pomohl taky, že, jo, že si začal 2018 vlastně na podzim, že jo, moonboard se začal hodně jako na ty 16, že jo, v Jablonci. Boulder byl na moonboardu prostě, já jsem předtím vůbec nepoutroval. Pak nás kluci v Jablonci vytáhli na moonboard 2016, že jo. Tam jsem začal nějak zkoušet ty šestky, že jo, že 6 pluska tam je asi nejlehčí, že jo, jak pak 6C, nějaký 7áčka, hrozně rychle se to posouvalo, protože jak jsme dlouho lezli na Krkavce, že jo, to je velký převis, takže to bylo hodně silový. Jako desílíš poměrně dost, ale prostě dostali jsme se už, jo, vlastně ty bez toho moonboardu se dostal přelesy river rida, viď? To bylo asi nejtěžší a pak už se to prostě nedalo, to už pak je potřeba trošku speciální trénink, prostě to boulderování a tyhle věci. A ten moonboard tě posunul, viď? Ale prostě pak se stejně člověk dostane zase do určitý fáze, kdy už ten moonboard taky prostě neposouvá, že jo. No a tak pak se musí prostě ten trénink zase prostě trochu specializovat, aby prostě, jo, ten postup byl, no, protože i na tom moonboardu se jinak člověk zacyklí a je to konečná, no. Takový jako těžký boulder. Zrovna ve videu jsem to sestříhal dost, to vypadalo dost, no. To bylo tady ze předu, jestli se nepletu, kde to bylo po velkých a pak jsem tam dal pohled z boku, což vypadalo pěkně, ale to zase ten šach do toho, že jo, tady do toho takového slopru, že jo, nebo ne úplně dobrýho chytu, že jo, no, to bylo z boku a vypadalo to, že beru madlo a lesci z lesce tam psali, že to je po madle, že to je lehký. Takže já dělal první přelezy český, jo, ale jak to bývá, no. Ale je fakt, že většinou, když na videu Radek leze, že to vypadá pak hodně lehce, no. Ale lehký to není. Jakdy. Někdy tam taky vyplácám. A jsou lidi, jo, kteří mají tendenci jako schazovat? Tak ze začátku byli, ale teď bych řekl, že už se to uklidnilo. Jak Ráďa má těch těžkých cest fakt hodně, tak si už na to všichni zvykli a je to teď v klidu, že? Nevím, no, tak taky tím, tak kdybych nedělal ty videa, tak asi se k tomu taky jako nikdo asi úplně nebude vyjadřovat, jo. Ale tím, že jsem udělal to video a podívali se na to video, tak to vypadalo, že to je závodní chyty. Ale málo zve. Super. Tady vidím 2 chyty. No jako beru, no. Tam mají dobrý hrot, ne? Jak to šlo? Bomba, máme asi celou betu. Nebál bych se to říct takhle na plnou hubu. Jo. To je skutečné. Ještě to bude hodně práce a hodně optimalizace, ale byl jsem schopný přelíst od zlatý presky ke zlatý presce, což byl problém. Což byl velký problém. No super. Jsem rádi teď koukal na 8A a tak mě tak jako jsem projížděl a předpokládám, že ty víš, jakoby, jak tenhle rok tam seš, jako co se týče žebříčku. Hele, teď pár dní zpátky jsem se shodou náhod, nebo s tátou jsme na to shodou náhod koukali, protože jsme zapisovali, že novou cestu. Takže já nevím, teď, abych nekecal teda, jo, já 35. asi v tom, no, tak to byla jízda tenhle rok. To byl strašný masakr, to co se dělo. 32. 32. jo, no to jsou věci, někdo se propadl, jsme na tom vydělali, jo. No to je hustý. Ale tak to je takový, že jo, taky se tam nepíšou všichni. Nerad bych to právě takhle to, ale jako je to hustý, no, tak potěší to prostě člověka, že jo, je to fajn, je to super. No a co se týče Čech, tak jsi 3. Víš, kdo je před tebou? No vím, kdo je přede mnou. Vojta od nás, no jo, to myslím, že
Vojta Trojant, ano, a Adam Ondra samozřejmě, no, ale myslím si, že teď lezeme takové věci, jaké lezeme, taky z velké míry díky Trojanovi, Vojtovi, protože prostě je to, já si myslím, že kdyby tady nebyl Vojta, takhle na severu u nás, že bychom tam takhle jako se nějak snažili jenom my, tak bychom nebyli tam, kde jsme prostě, protože prostě Vojtík nám staví super boudříky, že jo, na Boulder Pointu. Shoutout Boulder Point. A je to prostě, posouváte nás to dál, protože tam staví těžký boudry a určitá rivalita nás taky posouvá dopředu samozřejmě. Já věřím, že jeho to taky jako motivuje, že jo, když tam prostě jdeme nějak potrénovat a vidí třeba, že jsem ho v nějakým kroku dotáhl trošku, tak zase to nabudí do dalšího tréninku, že jo, a je to určitý progres pro nás oba, že jo, a že to je super. Že kdyby tady nebyl, tak kdo ví, kde jsme teďka my, no. Myslím, že by to bylo o dost horší, no. Šetříme kůži. Kůže je vždycky málo. No, pak jsme schopní 3 týdny zůstat ve skalách a přežít s kůží, že jo? Jediná šance. Wow! Good job. Nice, danke. Jaký jsou další plány? Ale tohle nám udělal čáru přes rozpočet. Naplánovaný bylo, že když bude štěstí, tak do konce zájezdu uchodíme tohle a máme ještě týden. Takže super. Ne, najdeme nějaký projekt, není problém.